Takže zdravím děvčata, chlapci, dámy, páni a vůbec všichni milovníci hraní, hlavně toho zdravýho hraní. Já vás vítám u třetí epizody pokračování našeho průchodu horou Ark Survival Ascended s módem Primal Nemesis. Než se do toho dneska pustíme, tak bych chtěl udělat takovou rychlou rekapitulaci toho, co se stalo v minulém díle. Takže v minulém díle jsme se konečně posunuli o kus dál, zabili jsme našeho prvního alfa bose, už jsme teda získali Hybly Apex, Apex tier, a poté jsme teda rovnou si týmli Apex dojáka na vajíčka, týmli jsme si Apex Pterodona, silnější, taky si ochočili našeho prvního Apex Allosaura, který ho pravděpodobně budeme používat na to, aby jsme s tím porazili Apex bosse. V dnešní epizodě teda bych chtěl zkusit si najít nějakýho samečka k té naší samičce, ale už můžeme klidně ve hře, takže jdeme na to a uvidíme, co dneska stihneme. Tak. A teda dneska v plánu by se měl ještě naletět si do toho Redwoodu, máme to kousek od nás, prnout si tam nějaký ten platformu a ten strom a mohli dostat cápy. Já teda nevím, jestli vůbec teda budeme potřebovat v tom modu, ale lepší to mít, než to potom nemít. Ono to nějakou dobu trvá, než si mě se tam ten cap nazbírá. No a tak minulý, ještě jsem chtěl teda říct, že minulým díle jsme teda už elektrifikovali, máme všechno v elektrice, máme tam lednici, máme tam soustruh, máme tam nějaký grill, taky máme už kuchaření, můžeme všechno ze sebe vyrábět, ukazoval jsem i skleník nový postavený, takže už farmíme, mám nějaký zeleninku. Tak já teda za kamerou jsem tentokrát nic nenatáčel. Tak všechno je tady takhle, jak jsme to tady nechali. Já vás podívám. Tady máme, už mám u sebe, tak já asi dáme nějaký ty klíče. Tady máme, to jsou potom porovnávali, takže já to alfáka už můžu tady. Já podívám se, kde máme tu platformu, já teda doufám, že jsem ji negrainul. Máme ji tady. Pokud jsem nemít, tak bychom někde měli mít. Jo. Takže potřebujeme ještě minimálně 3 se vykraftit, takže oni se dají, může napíkat 4 strom. Subtop. Tady tak já asi vykraftím 4 tady ty, snad to bude mít suroviny. Jsou všichni 4 stejný. Takže takhle. Subtop. No a dneska bychom teda zkusili, jestli se budeme pohybovat trochu víc po té mapě. Nějaký dropíky, jestli bude štěstí, že bychom dropli nějakou tu odstřelovací pušku. Takže jak jsem posledně ukazoval, tak by se nám určitě vyplatilo místo používání těch šipek do té long. Jo, tady máme Allosaura, ale to jsem nechtěl, já jsem chtěl Pterouše. Můžeme si to padnout na ten strom teda. Možná teda, jestli odsaď vyletím. Je trochu jinak. Nám teda moc povedlo. Ale
Vzadu. Ten máme hnedka tady. Tak jistě jste si všimli, že už jsem si tu router úplně stěšil, protože jsem tam měl nějaký problémy, že jako by bylo špatně rozumět při tom hraní. No, člověk si to prostě nějak nastavil a zjistí, že že tady nebude nikdy a kule, jo. Teď nepotřeboval, aby tady nás skočil. To takhle připravím. Doufám, že nám to dá. Teda docela z toho. Proč nám to nejde? Jak zkusíme nějaký strom. Takže by to mělo jít tady na ty velký červený stromy právě Redwood. Tady nám to jde. Jsem to tady hodil. Dobře. To bude mít holtaž tady na tomhle stromě na jízdě. To nevadí. Tak. Jeden. Druhý. Čtvrtý. Ráda. Dobrá, takže tady to máme splněný. Si pamatovat, že to je teda až tady o kousek dál, no. Tady prolítávat, tak no to snad nikde jinde nebude. Nějaký dropík, tam máme nějaký zelen. Asi nic. Tak, rovnou se teda podíváme, když jsme tady venku. Na nějakýho toho Allosaura samce, takže tak samec. X. Allosaurus. Tady je samec. Tady je kousek od nás, takže tam zaletíme zrovna podívat. Že bychom se rovnou tajmli. Tady, jo, že to by nějak zajímalo. No a že bychom dneska tou kiklupa teda museli rovnou porazit tady nějaký černý oblak. Doufám, že teďko nezačne ta sopka vrlit tu lávu. No, uvidíme, jak nám to dneska půjde teda. Hezky 2 hodinky hraní. Jsme mohli si dneska porazit to Apex bosse. Tady to je super, že je zase takhle z dole a já ho tady můžu picnout takhle ze zhora, doufám teda. To takhle, já se tady asi zase takhle pověsím skálu. Ano, tady trochu níž. Tohle třeba. No, zkusíme, jestli to zvládneme tady odsaď už picnout. Je. Tak už mi to pěkně jede. Tady teďko bude na nás takhle drážet. No ty hry jsou tady teda super. Já si to hodím takhle do první, ať máme takový... No, já jsem se nezabil. Tak. 50. Tomu takhle nakouřit, dokud to jde, protože on potom začne utíkat samozřejmě. Na to by mu snad mohlo stačit tady ta poslední, tak jo. Snad jo. Až ještě jeden, dobře. Zpátky. To nám spinká, tak hodil zpátky. Tak. Dobrou.
house. Takhle, takhle, takhle. Tak. Takhle se mě to líbí. Když to takhle pěkně všechno proběhne bez problémů. Můžeme si dát takhle. To můžeme portnout domů, že jo. Máme všechno k dispozici takhle. Tak, super. Horského prostoru na brýdování. Tak vzhledem k tomu, že dáme kolem nás tu neviditelnou kopuli. Vypadá, že už se nám tady teď nebude nic respamovat, protože už se nám nespamuje ani tam na ten krystal záru. Takže já si tady takhle vyhodím ty alosouráky. Nevím, pasiv obou. No a my jsme měli nějaký imprintnutý. To jsem chtěl teda. Že nám tady nikdo nebude jako sbírat ty vajíčka, jo. Mě docela mrzí, že prostě ten terminál nesebere ty vajíčka. Ono to tam určitě jde nějakým způsobem nastavit, ale abych řekl, že pravdu řekl, tak jsem na to nekoukal. Ale můžeme se teda podívat, nebo takhle. Já to udělám ještě trochu jinak. Můžeme se podívat, co budeme potřebovat na toho Apex bosse. Jsem tady. Jo. Apex blood. Vykraftit, aby jsme to měli již tak připravený. Ne. Apex blood. To nevadí, ale můžeme si pterouše. Nebo ne, nemáme pterouše, máme tady si našeho alfa alsaura. Protože to, když přijdeme, tak nám už to je víceméně asi jedno. Zaletíme si tady teda zkusit. Nebo hele, úplně nejlepší způsob je asi najít si tady Apex Ovise. Já si říkám, že já tady asi tu chvilku počkám, než se tady to dodělá, protože jsem chtěl rovnou to vajíčko nechat vyklubat a rovnou to už jenom takhle chvilinka. A že bychom potom zkusili, že z toho Ovise to bylo asi nejrychlejší. Já teda ještě, když jsem tady, jsme získali víc toho matroši, tak já si tady vykraftím motorovou pilu. Benzín bychom tady snad někde měli mít, si myslím, že jsme ho tady vyráběli. Bychom to tady mohli nejdřív rozchodit. Asi vajíčko je hotový. No samozřejmě, ono kdyby ho tady prostě... Takže takhle... Zkusím tady vyhodit, jestli to půjde. Ale má inkubace. Ono by mi to fungovalo automaticky, nemusel jsem tady u toho být, tak bych musel ty alsoury mít prostě tady, no. Asi prostě protože je tady ta podlaha, nebo proč, ale... Hlavně ta samice to už by měla mít hezky levelíčky nastřádaný. Ale to já to zatím tady nechám a jdu se podívat po nějakém tom ovisáku. Ovis. Tady máme nějaký kolem nás. Klidně i takhle nějaký menší level, takže my potřebujeme prostě z něj jenom tu krev. Takže já si tady vemu tu motorovou pilu. Jak je to efektivní prostě s tou motorovkou takhle farmy. A tady bychom někde měli mít, se nemýlím, benzín.
To teda nevím vůbec, kde ho máme, jestli ho máme tady v tom grindu. Jo, ale. Dál. Tam takhle hodím, jo. Nastartováno. Pojďme se podívat na to ovise. Jo, máme. Tohle. 10 metrů, no tak to je hnedka tady. No, že je tamhle nějaký ten pitomej Super Plasma Raptorus. Je Gigantoraptor. Já vám to tady mohl teda asi znepříjemnit, takže já se podívám po nějakým jiným zákonu. Podíváme se třeba tady potom, tady to dáme pryč. Můžeme se podívat sem teda. Dobrý, ale ten je tady takhle tam na planině s nějakým alfa roďákem. Si to hnedka zabijem, ať nám to tady nedělá problémy. Tak, ty růže takhle schovám. No, myslím, je. Tak, děláme si to takhle. Hop. Ale já jsem se teďko nevychytal, protože samozřejmě potřebuju tu spíru, že dám třeba takhle. Tak, paráda. Tady mám z něj zase nějaký pěkný botičky. Ale zajímá je tohle, takže no jo, koukni to na té krve, kůže. Takhle se mně to líbí, no. Já si myslím, že jsou aspoň těch 1500, možná i 2000 mohli zvládnout z toho se vytěžit. 1500, no. Super. Já si myslím, že tady o to máme postaráno. Takhle všechno se přehodím zpátky. A nevím, co jsem na tom slotu 2. Pravdu řek. Dám takhle. Ty botičky, ty jsou teda pěkně slavoučký. No, ale lepší něco než nic. Uvidíme, zkusíme protáhnout tím grinderem, co z nich dostaneme. Takže takhle. Dobrý. Tak. Tohle se to má. Surovku. Ty boty, já jsem co vzít. Takhle to. Rozgrindujeme botičky, jo, z toho kůži a dotyka. Jo, jako fajn, takže dřív potom měl nějaký Apex věcičky, tak dostali. Je to jako takhle, já doufám, že již potom třeba budeme jako, já nevím, když řeknu middle game, jsme třeba mohli dostávat jako ty questy lepší, protože si jako ptákovina tady dostávat tak questy, ale na kámen. Questa by se dostal 1000 kamen. Takhle, já se podívám na to Allosaur.
No, padla nám, což je teda dobrý. Další, jo. Prdneme z té strany. Ne? Jedu. Prnout nějaký. No, tam, že mám zase. No. Tak tady dokrmit. Aspoň teď už mám takhle krmit, no tady. Kam. To bylo takový. Jako. Tady ještě mám to. Klasický sort. Dobrý, takže já bych chtěl to mít. Tak mám tak se nebudu potřebovat. Takže já se chci vykraftit teda toho Apex Bosse. Apex Boss 3. A podívat se. Jo, to se nám vlastně otevře. No, porazili. Já si myslím, že s těma 4 už bychom snad mohli zvládnout. Si tady teďko ještě schválně vyhodím vedle toho. Jo, hele. Počkat, takže já něco tady dělat. Ne. To mají na sobě furt tady ten styl 33. Je někdo dávat, ne? Já schovám jo. Oni se mezi sebou asi boostujou navzájem. To je hezký, že mají 33 armor, 33 damage. Uvedený. Mohla padnout ještě jedna samice, to by bylo jako. No to byla nějaká. Jo, to jsem měla, jak jsem měl tu pistolu, jsem myslel, že nějakou fialovou paru. A my máme tady, jo, padla nám samice. Paráda. Ale a pygmy. Takže to bude nějaký prcek. Bude prcek. OK. Kromě tak vajec už tady máme taky hromadu. Jsme vůbec jako potřebovali ten kybel. Narkotika. Říkám, jestli si nevykraftit už tu odstřelovačku, protože mám pevně dost curek. My jsme to mohli možná zvládnout. Ještě si to tady vymyslet sami. Se podívat, je. Puška je tady. Je polymér. A co budeme potřebovat teda na ty? Je. Ano. My si teda udělali ale Apex Advanced Gunpowder. Jsem potřeboval to si nejvíc, takže já dám tady přepalovat dřevo. Co je na tom úplně top je to, že jo, tady vejít. Kam?
nebude žádný extra fofr, ale momentálně já musím dát tam do forči. Nebo trochu rychlejší. Rozdělím. No. Dobře. Oblikovanou sniperku máme hotovou. Budeme potřebovat, aby jsme ji mohli crafting station. Teď potřebujeme a my potřebujeme polymer. Takže k tomu, že potřebujeme polymer. Možná jsem nedošel tady z té lednice, já si myslím, že tady jsme měli docela. 1000. 4000 polymeru. A cementovku, jo. Na to taky budeme potřebovat. Už vidím teď, že to bude asi pěkně drahý. Tady momentálně nemáme totiž žádných chytin ani, jo, máme tady, máme. Ale musíme se zaletět podívat a asi vyfarmit nějaký ty chcípý ryby. Na keratin. Já jsem totiž někdy třeba si neochočil snaila, to šneka takovýho, ten by měl nám pasivně vyrábět pastu v terminálu. Takže když bychom třeba zvládli ho najít Apex a zkusit to tam prdnout. Že vím, že já jsem to nikdy nedělal kvůli tomu, že na toho základního vanilkového člověk potřeboval mít ten dort cake. A ten byl teda jako docela těžký udělat. Jo, mám to. 500 keratinu, nebo zkusit teda tady uběhnout. Jo. Ano, já to. A to už bylo ještě lepší. Máme 900. Vulkanik. To drsný teda, tam nebude určitě. Démonik Parasaur, to vypadá, že tam řádí. Okay. Já tady. Tady teď jako nějaký super agresivní, ne, takhle. Je tady víc těch mrtvých, koukám. Okay. To je co? To. Host. Don. Cable.
dokázat lítat i venku, ne? Duch nějakýho megouše. Byl. Ty. Takže tady jsme příjemní situaci. Ještě tady je super. Najsíkr toho se tady zabil, takže nedal určitě překoup. Jo. Nejdeme questy tady ty základní. Tam to. No, vidíte to? Kde lítá? Post Megalodon. Ní. Megalodon co nepotřebuje. Ve vodě. Proč ne? Tady jestli není nějaká... Takový pěkný vost. Kdybyste tady postavili jenom stěnu. Má klid od všeho. Čilo by to ne, takovýhle permalej. Průvek. Troušek. Jo. Okay. Tak tady nic není. To je tady taky jedna. No. Filminka je tady. Keratínek. Rychle se všechno těží, když mám lepší. Tohle děláme dost. No, tady je i víc, ale dokonce takové dvě. Jako chtěl napít, jo. Já musím dát hlavně, protože se kiknul ze sedla. Šlo jenom v tom, že tam snad ty pterodoně a ty pod vodou. Tak. A ve finále tady toho karotinu okolo je docela dost. Já říkám, tady ta část mapy je na to úplně super, že člověk tady si natěží hnedka tady ty suroviny na začátku, ani by potřeboval prostě nějaký extra equipment. Člověk to může udělat hned, jak se spamne, to se viděli sami v prvním díle, že prostě já jsem ještě neměl ani bejsku. Měl jsem vlastně jenom ten základní krumpáč, menej a hlavně si mohl vytěžit takhle tu mrtvou té ryby. Což za mě je teda obrovský plus. Jak na to zkažený maso, na které by člověk prostě musel čekat, než se mu rozpadne v inventáři, aby si mohl udělat nějaký narkotika. Taky právě takhle na ten keratin, jo. To je vlastně elementál, jasně, takže tady to je ten elementální rok. Elementál. A jak jsme četli, tak z něj by teda měl padat nikl, když bychom ho těžili s tím bronzovým krumpáčem. A to bychom se teda mohli podívat, co potom jako bychom na ten krumpáč potřebovali, aby jsme se mohli vykraftit. Určitě tam třeba bude zapotřebí je taky nějaký nový dinosaurus, koukám. Velice pěkně. Tak. Tady takhle obědem. Je to ostrova, jasně, to není taký mrtvý rybiček. No, tady je Titan. Teďka udělá útok, no samozřejmě, to se dalo čekat, protože
Jsem dosahu, tak musí ukázat jako jaký borec, že tady zničil prostě celou tu mapu. Stejně mi to přijde, jako když ji zabil, mě by zabil, a ty dinosaury prostě asi jako tím útokem nezabije, nebo... Tady je to takový drsňácký. Já si myslím, že toho máme dost na tu cementovku. Po 1000 keratinů, což si myslím, že je úplně nádhera, takže já to takhle tady vemu s kratkou. Jinak tady bychom mohli určitě ještě vykrát nějaký dance přímo na cementovku. Ale ty si tady necháme zase, budeme potřebovat příště. Tak. Má 31 levelů. Teda to prdneme tady. Ty jsi života. 5000. To je prostě ten pterodon, docela drsnej bítr teda. Nakonec toho bose zabil jenom s ním. Ty ne, ale bylo by to fajn. Takže můžeme z vesela vyrábět cementovku. Mangalér. Nebo kámen. Tady napíšeme stone. Tak. Tady stone. No, si ještě tam bude 2000. Tady sač. No. Tady si můžu rovnou tady něco vzít sobě. Takhle. Tento. Takhle na tam ze 43. Jo. God. Tak. God. Je 180. A už nám chybí. Ano. Tak když po cementovku to bude asi teda sní. Čekal. To bude ještě tak maximálně na jeden, ale na jeden upgrade, no. Tou cementovkou. No, to se možná mohl zkusit teda za kamerou. Zkusit někde dropnout, jestli by nám nepadla. Jenže to se nám určitě zase stane jako to bylo s tím plusátkem. Že když jsme prostě už ji nepotřebovali, tak nám padla zrovna. Nevěstě, no. Nesný. 226. Neházím flintu do žita. Já něco do toho všechno přitáhnu. Aha. Jsem nechtěl udělat. Ale jsem k sobě zpátky. Jsem chtěl určitě dát spíš do toho.
to je asi jedno, jestli tady ne. Tady mám takový stálice z inventáře. No. Jarky. Potřebovali se udělat nějaký ty. Jo, tady mám ještě svoje dny. Tak. Dobrý. Tady to prdneme sem. Budu muset tady jít nafarmit nějaký narkobery. A já jsem teda udělat nějaký ty náboje. Těch nábojů zase super, že člověk nepotřebuje do toho ani náboj do odstřelovačky. Zkusím jich třeba 20. Plánu? Ne. Jo, já potřebuji narkotika vlastně, na to. Dobře. Takže takhle, narkotika, Apex narkotika. Takže 100, 200. Jenom snad žere i normální narkotik. Vlastně, takže já prostě musím tady vzít horáka. Tím poformit nějaký narkotika. Jedem. Čemíku. Opa. Krása, ale tam vypadá zlatý drop. Jestli v něm bude ta odstřelovačka ascendovaná nějaká, tak teda budu nakrklej. Kdyby vám to aspoň vrátilo tolik surek, co do toho dáte, tak by to bylo úplně super, když to potom grindnu. Pojď, čemíku. Tak samozřejmě, že na ty bobule jsou tady i lepší dinosauři na to těžení, ale se tady to je prostě top v tom, že prostě nás to jsem nepotřeboval kýbla, já to nepotřebuji ani sedlo. Já se tam zajdu podívat. Tady máme v tom dropíku. Ne. Tu tam perly, no to jako asi nic z toho potřebujeme. Tak. To půjde. Dobrý. A pokud jsem se předělal, to je jasně, to není, já myslím, že to je červený. Klidně, kdybyste chtěli, bych takhle udělal nějaký průchod, třeba jenom tu základní verzí hry, třeba Island si dát znovu. Mě to napište do komentů. Ale já prostě, jak už člověk jednou ochutná tady ty modované verze, tak potom už samozřejmě ta vanilka je taková, to prostě už nic jiného nepotřebujeme. Si vemu tohle, z něj můžu schodit a spíš asi, jestli tady to nějak zvládneme rychle, já nevím, teď už by se to mohlo rozjet, už máme i lepší dny. Takže potom bychom zkusili zase něco, nějaký overhaul mod jiný. Nebo se možná vrátíme ještě do toho Ark Survival Evolved. Hrali bychom si ty legendární, kterých jsem začínal i já, což to teda Prime Fear a Eternal. Klidně mi písněte do komentářů, co by se vám jako líbilo víc.
Ať v tom máme jasno. Co to je rovnou teda pro nějaký narkotika? Tady bychom měli mít 200 tohohle. Tak, to dáme sem. Ale amo. Ještě jednou amo. A Apex. A co to dá? C2. No to. Nebudu mít gunpowder. No. Jo, narkotika, no, nic, já jsem to. Dáme zatím sem a ještě, jo, tady mám ještě ty šipky, ty se radši teda k sobě vemu, protože jich moc nemáme, odstřelovačky zatím. Ale určitě si ji budu chtít vyzkoušet, takže já si ji dám tohle sem třeba místo té boty. Koukám, že ještě nám to tady sežralo ty kuličky. A vrátíme si zpátky do lednice ten organic polymer, ten by byl pro mě přijít. Ale tady v té jeskyni to vidět, že to jde vytěžit z těch kytek, tak to je taky takový easy. Tak já se podívám na to pygmyho. No ale taky samice. Pokud se nemýlím, jo. Samice. My jsme ještě jeho. On bude teda o dost menší, ale o to rychlejší. Aspoň se sem takhle vejde. Nějak bude veliký pygmouš. Takovýhle mikro. Pískneme si na něj pasiv. Já se potom schválně vyzkouším, protože tam bude lítat jak blázen určitě. Tam tady přeběhne přes celou mapu. Tady to teda nevím, jak to udělají, ale radši to ani nechci vědět. A já si, jo, my jsme ani nevyzkoušeli, že já nemám ani sedlo. Já jsem podle mě potřeboval asi v minulém díle na něj kůži. Takže se podíváme na sedlo, Apex, Alo, Saurus, to je tady, jedno samozřejmě. Mrý. Jsi vlastně asi, jo, to už dělají taky meeting, už má. Konc tady, vole. Přezjížděj bomby Karla Vlacha. No, to nakonec mu nepotřeboval, já si myslím, že bychom s tím třeba použili, na to bychom mohli vykrát nějaký ty Brdance, ale prneme ho sem. Pravdím si tady ještě jeden teleport, teď si budu mít na to dost surek. Elektronika, aha. Koukám, že ta elektronika tady furt nás tady rozčiluje, takže já si tady udělám 1000 elektroniky, to tady můžu zatím frčet. Ještě máme od toho klid. To tady s váma vypadá. Už to bude každou chvíli. Tak. Per. Ale... Alej. 80. Pygmouše. Tebe si zkusím teda osedlat, protože jsem zdravej.
asi už to nebudeme přehánět, takže samec jsme vypnou. Tak, tady se podíváme, co nám tady padlo. Ještě nějaký, zase samice, tady jsme měli docela dost velké útera. Velký štěstí na ty samice. Máme toho pygmouše. No, podívejte se na ty fofry, to je něco. To nějaký full damage nezabije se hnedka. Jo, ale skoro půlko života. Tak to mají docela nevychytaný der. Protože tady může takhle lítat, ale když padne, tak se zabije asi. Hej. Jo, ale za 14 papouchů v základu. Hezký. A ještě dostává taky vlastně ten boost, takže on už teď po druhý by měl dostávat víc. A tady koníka. Jo, už mě zabil hnedka, jasně, protože jo, dobrý. Já jsem chtěl aspoň to sedlo. No to je jedno, vyzkoušeli jsme ho, takže oni budou dávat v základu 14 000. No. Model ten. Jo. No. No. Nevadí. Kterou už je, zlatíme si tam prosedl, když jsme ho vykraftili. Oněk už by měl být v pohodě. No to je jinak hodnej. Mě pamatovat, že já jsem byl ten zlej, co tady. Tohle si kámo. Tak. Tak. Máme. Ráda. Rouše. Tak. Už by měli být hotový. Takže já tady toho dám jako toho největšího bombardéra, protože teda aspoň milion hápek, co vlastně nepotřebuje, že můžu dát damage, teda pouze nejzabiják. Brnuje poušť. Dvojuje. Sedle. Ale já si myslím, že bych si zbyl toho bose tady s tím jedním, jako jo. Jako milion života. Možná to zkusím udělat jenom tady s tím jedním, protože tady ty zase bych musel tady mít nějakou dobu, abych je trochu vylevoval. Běhat tady s nima trochu levelovat, to asi jako moc nechce. Uvidíme, jak to půjde, hele, ten surmoner na toho bose nebyl tak drahý. Tak když to nevíde, tak si prostě tady vykraftíme nějaký další. Já si tady v klidu dojílu tady toho zabijáka. A prostě ho tam budeme zkusit sejmout, že má 11 000% damage, to jako mi přijde poměrně dost. Jsem takhle dva, kdyby náhodou. No, zkusím s ním něco bajtnout to. Co takhle dám do toho.
Pterouši. No, to budeme zabíjet teda toho bose v takovém nehostinném počasí, ale to je na Ragnaroku. Nebo jestli možná počkám až trochu. To tady vyprší, ono tak je asi kolik je, ono je večer. Kdybychom zkusili začít nějaký dropíky. Docela by mě mrzlo, no, kdybychom zjistili, že vlastně je tady ten giga šíle. Ale on má jenom 13 000 života, já zkusím takhle. No, my jsme ho tady. Tak ten dostal slušně teda. Jde se na to ptr, na jaký má útok. Sakr. Má ten pterouš. To jsme to dostali za blbý quest. Phone quest. Potřebujeme. Má další level up, pterouš. Tam dát takhle přímo do toho. Trochu zvýšíme. On si to zaslouží. To je jako o tom žádná. Tady na té pláži není tady něco. Co to bylo? To tady schovalo. Jo, tady ten humus. Žádný drupík tady nebude. Proskarkonos. Aha. Je. To bylo blbý. To bylo blbý. To jsem se teda postaral. Parádičku. Mám dělat kraviny, co? Jo, teď ještě mi to tady nezafungovalo z nějakého důvodu. No nic, tak já z té masy teda alfa pterouše. Mám tady nějakého zasedlám, jo. Alfa pterouše, zaletíme si tam v klidečku. Ne. Jak to na ní chce došáhnout. Epitomatera. Bacha, protože on blbej útok, že by mě mohl chytnout. Blbejch klepet a nevím, jestli tomu trefil. Jo, na 16. Nevím, co má, kolik má života. Trefil teda. Tak co, jsou nějaké nesmrtelné, ne? Šli. Nic. Šláplý týpek, ne? No, vypadá, že utíká, takže to dostat k svý mrtvole při mě.
Myslíš, že jdeš? Ale ten západ tady je zase krásný. Jsme ho už nebo ne? Tak několik. Jo, on má 300 000. Dobrý, tak jo. Tak to nic. Tady padá drop, ale zelený. A nějaký vulkanik ráj. Když by tady chtěl padnout něco. No nic. No tady je tady je zlatý drop. Tady dropí. Akorát teda buď teprve bude padat, nebo už dole. Ne, teprve padat. Aha. Zražovali předčasně. Ten skybl. Tam je nějaký fialový, ale tam taky vypadá, že padá. Dostat trošku nějakou ještě ascendovanou hezčí. No jo, to je vzikně a doufám, že tady nás teďka nezabije mráz. Tečko ještě počkám, řekla, že není ještě dole. Předtím, až tam bude. Ještě nemusím čekat, tam je. Bylo by to fajn, no. Dostat člověk. Takovou lepší ještě kvalitu, než co mám. Tak. No, tady úplný prdlaj zkoukám. A to sebrat, ale teda čekal větší. Takže nic. Nic. Ale akorát přiletíme k tomu zlatýmu. Červený tam je byl super, no. Tak. Crossbow, no. Crossbow. Já teda doufám, že se co nejdřív nějak vyjasní. Jsem chtěl tady přijmout toho bosíka. Sunout se teda od týr dál. A podívám se, jak to zelený. Jako na začátek, kdybych začínal hrát, tak by bylo co spokojený za takový pěkný drop, no. Zádu. Jo, ale to je červený takhle schovaný. Červený. Štěstí. No. Ale tam 78 polymer. Dobre. Ježiš. Tak. Takovýhle, no to jsou konstru. No jo. Celý barák v tom je tady. To by bylo.
můžeme podívat, jestli už máme nějaký sáp. Já teda nevím, to bylo, protože je tady mocný počasí. Zapně. Paráda. Každý. Já to, že počasí se nám trochu dohromady a fouká. Si fouká z té sopky, nebo jestli... Tady polituje. Vyházet inventář, že stačím to si trochu dát dokupy, padne tam mlha a pak půjdeme zničit toho bose. Tady všechno blízko, tak jsem to byl takový trochu. Ale to by nic nemá. Prdneme. Kosti. Srdce. Rainbow, jo, proč? Jo, to je jenom blueprint, aha. K ničemu. No. Paráda. Tam jsi skoro dohýlovaný. Jak už to je docela vidět, tak jak zatím pojít. Tady trochu středí. Z toho si uděláme tady v té tady je to vypadá, že by jakoby kam tady odsaď. Náhodou. Já to teda nechám náhodě, ale si schováme, tady si dřevo, protože vím, že je někdy dost. Nemám na to. Vyhodíme si aloušké. Ještě v klidu dolů. Nemůžeme spavnout toho bosíka. Tak co? No krásný. Velký klub. Ale 50 a 60 tisíc. Nádhera. Nám nic nedělá, jak máme těch 33% ten defense. 33% ještě ten útok, no tak se podívejte, jak já ho tady úplně ničím, prostě ten vůbec jako no. Co tady ještě aspoň takhle pořádně prohlídnu. Co to něco máte, než ho tady úplně jako zahluším. A to je pěkně udělané teda. No, kyklopak. Ty kráso, tak to nějaký ultimátní útok hustý. A teďko nemůžu asi nic dělat, nebo? To je pěkně udělaný teda. To mě nějak přibrzdil, to mě zmrazil, koukám, aha. O, jaký čas, ale. Je, kolik se nám to otevřelo, no to je paráda. Nám snad všechny elementální kybly, dostali jsme z něj tady nějakou palici, že jsme dostali levelík.
Máme Apex Box Cool. No jo. Super. Super. Takže já jsem víceméně ani nepotřeboval se tady nějaký boosty dělat, protože jsem čekal, že bychom museli ještě tady dole naboostovat vlevo vedle hotbaru ten aspoň na 10, ale už ten úplně sežral prostě. Úplně vymazal tady. Takže Apex bosse máme hotovýho a můžeme se vrhnout teda na elementální bosse. Což teda pravděpodobně jsou ty velký titáni, co se tady spamujou i na mapě. Ale každopádně my už teďko teda si budeme moct i tejmnout elementální. A tím pádem já bych chtěl určitě teda se podívat, jak to teda vůbec funguje. Ono by to teda mělo být, jestli jsem to dobře pochopil, jako efektivita jako v Pokémonech, jo. Klasicky voda na oheň. Teďko teda jsem to zapomněl, protože oni už teďko zase nejsou moc v kurzu. Tady to si můžeme dát sem, já si tady vykydám jenom trochu inventář. A krev. Masíčko máme, nějaký polymer. To jsem měl dropíky. Já jsem chtěl trochu víc zajímat teda o ty klíče, mě by zajímalo, budeme mít dost silný dinosaur, že bychom porazili toho lot nějakého bose. To tam potom je s tím. A dojde nějaký co. Se jdu teda podívat na to, co tady vypadá a co na to všechno jako budeme potřebovat. Takže si to tady zavřu, takže kýbloš. Elementální kyble. Můžu k sobě, takže to taky. Máme tady Earth, takže zemí. Tak já bych chtěl nejdřív asi zkusit ty vulkanik, protože, jak jsme si říkali, bych chtěl zkusit si týmnout toho Ankyla, ale potřebuji na to Frost Essenci. Potřebuji na to zeleninu, Apex. Hele, a takže nám chybí Frost Blood a Frost Essence. Essence ty byly asi na začátku. Jo, Frost Essence a to potřebuji Frost Core. Aha, takže já potřebuji zabíjet prostě Frost dinosaury teďko, jestli jsem to správně pochopil. Jestli prdnu zpátky tu hlavu. Potřebujeme teďko moment. Zkusíme teda, jestli bychom dokázali zbombit někde pár těch Frost dinosaurů. Takže ten vulkanik Ankyl by se mně fakt líbil, aby jsem fakt chtěl vyzkoušet, jestli funguje jak má. Takže se podíváme, jaký tady máme Frost dinosaury. Jsme si vybrali třeba nějaký jednodušší. Frost. Arkinostech je, hele, Jotyrano. Aha, no tak možná ten Karkinos bude ten nejjednodušší z nich. Jenom teda mě nesmí zabít se sedla, udat, protože kdyby mě chytnul prostě do těch klepet, tak mě zabije. Tady je nějaká 25, tady nemusela mít až takovej. Zkusíme se tady o to postarat, takže já nevím. Už mu dám párkrát s tím, kterou jsme mohli zahlušit, ne?
Zkusím si vzít na to ale motorovku, když jsme tady. Kdybych si vytěžil tou motorovkou, to bychom mohli mít z toho víc surek. Takže takhle. Takhle. Si dáme sem. OK, tam jsem slyšel, že nám funguje ta elektrika. A jdeme na něj. Já teda tady budu na něj dělat takové nálety. Máme nějaký fialový drop, tak já se ještě tady rychle podívám, co v tom je. Akorát možná to sušený maso. Si ho tady čapnu, fář mě zabije teď momentálně. Pouta. Jsem se nechal spoutat. Karkina. Jo. Já totiž nemůžu si s tím kteroušem sednout na zem a jakoby do něj kolovat, jo. On by mě prostě těma klepetama chytnul a sundal by mě z něj a zabil by mě prostě, jo. Ale hele, 40. Tak. 40 damage, to je krása. Ještě 3x, 4x, to je to. Jo, to čemu nevadí. Tam jde po nějakým asi do dějákovi, nebo po čem to tam jde, koukám. Jo, něco jsem tam teď zabil, čemu čel. Tak. 1000, kámo, na to. Je dead. Dobře. Dead. Samozřejmě tady zase. Do vody. Jestli ještě nějakýho doďáka, doufám, že to nebude nějaký zlej, aby nás tady nevyrakvil, protože já se chci vytěžit tou motorovkou, už tady někdy vylezu ven. Jo, tam zabili tail, no. Tak ukaž, z tebe dostaneme. Paráda. Super, ale paráda, to něco. Tak, kinož. Dostali jsme nějakou čepici. Takže máme Frostblood. Máme tady ten core. Dobře. Quest, takže ani tady z těch lepších nám nepadne lepší quest. Zase bychom dostali jenom pitomý quest na kámen. A tady ještě tady ta 25, to bychom taky mohli teda zahlušit, protože tam mít dvorostný pek. Tak. Kde seš? Tady takhle schovaný, tady taky koukám. Zabít 200 000. 70, ještě by tady nás neskočil teda kolem z těho stromu nějakýho. No nepříjem. No. Je. 40. Tady. Jak nějaký hnízdo bych pravdu řekl teda.
Nejsem moc nadšený, není to hnízdo toho Gigantosauruse. Předostali doďák, tyjo, tak tady je tak doďáků. Chci tady vytěžit motorovku, myslíte, že to zvládneme? Pojď. Tak snad jo, snad nás to něco nezabije. Takže. Hello. Ty. To vypadá, že tady to je fakt hnízdo. Right. Jo, to zde. Jo, to Popravdě nevím vůbec, jak se tady mojou tady ty dinosauři. Tady to se bude, jestli to nebude nějaký nebo něco. Tam bojtičky. No nic, ale tady sednou a portneme se do blízka, že to rychle. Yes. Tak. Máme plná. Ještě toho. Tak teda já na to potřebuju, na ten kýbl. First Essence. No takhle, ono jich je. Takhle jeden, dobře. Momentál. Tady vulkanik. Tak, to jsme měli float, ale já to teď. Prostě bod, já ji mám u sebe tu, takže takhle. A ono by to teď mělo jít. Je to klasický vulkanik kýbl. A máme ho. Takže máme vulkanik kýbl. Já se teď podívám tu zahodit lej. Jsou 104 botičky. Padlo nám First Gorilla, to si nechám to sedlo, protože gorily jsou docela dobrý. No jo, no na těm jsme si potom nějakou ochočili a hlavně, jo, ale jo, ona bude klasická gorila, to nebude asi jako boss myšlený. Hlavně z toho karkanusu máme i docela dost organického polymeru. Tak ale abychom ještě dneska stihli něco, tak bych chtěl si tady dát vulkanik dělá. Ankylosaurus. Ale tady je. To je pěkný. 45 hnedka u nás v baráku. My uděláme. Vyzkoušíme naší lovcí flintu. Perouši. Jdeme na to. Nabil jsem si to, nebo ne? Kolik? 8. Dobře, takže 8 návodů, ne 10. Tak, ten je hnedka tady, takhle na kraji, což je úplně super. Je Ankylo. Zlýho tady není. Případ. Je. Ankylo by se měly být schopný i utéct v případě. Který ty seš? Ty seš tady ten. Jo, ty jsi hnedka tady, takže takhle. Tak tady po mě problému má 160, jo. Káčevi zvládneme utéct. Já rychle koukám. Už tady po nás teď bude
Všechno, tady po nás půjdou i ty pitomí duďáci, jo, to vůbec nevadí. Nám jde tamhle vánkouše, se tady přebiju. Takže trochu utíká. Aha, teď řekneš. No, ale s tou odstřelovačkou to je úplně. Jako fakt bych byl, jako chtěl bych, aby jsme měli nějakou lepší verzi na ní. Když to teda samo úplně. Tak, dobrou noc. Tamhle si tady krásně přistaneme. Tak. Jdeme ti tam ten vulkanik. Dobrou chuť. Máme ho. No, easy. Takže vulkanikankou firma. Musíme nebude fungovat takovýhle vulkanikankouš. Nevím, jestli na ní potřebujeme sedlo nebo ne. Doufám, že ne, protože nemáme vulkanik hide ani nic takového. Jsme ještě vulkanik dinosaury žádný nezabíjeli. Tak, ukaž se tam koušku. No krasavec, krasavec. Jdeme ti. Aha, tak bude to udělat takhle. What for more option. Jo, hele, tohle smelting. Teď mě to zajímá. Tady i to bylo tak, že jsem tady měl v tom inventáři aspoň nějaký ty. Možná, že když by jsem... Já se schválně podívám. A já jsem jako vulkanik kilo. Tady na oblast. Elementál. Dinosaurus. No, vulkanik. Můžeme zabít vulkanik dinosaury, ale každopádně. To bych jsem chtěl vyzkoušet, jak nám bude rychle přepalovat ty ingoty. Si tady zkusím nafarmit nějaký metal. Stačí, takhle na zkoušku, to nám stačí určitě. Takže ukaž se. Bere. Jo. To byl smelting. Co se děje teda? Počkej, to si myslel teda. No tak asi budeme chytřejší až. Jo, ale po 20, jo, takhle parádně. Já když mu tam dám tady ty ostatní věci, budou mi smeltovat i. Možná bychom byli chytřejší, až budeme mít na něm to sedlo, no ale vyrábí nám teda toho i karkol, což je teda docela zajímavý, ale jako smeltuje to poměrně rychle teda, na to, že to je jenom. No tak to je krásný, tak jo, mi to líbí. Takže první se rozhodneme asi teda vulkanik, já dneska už si na to prdím. Své 2 hodinky jsme si tady odehráli. Já doufám, že se vám ta dnešní epizoda se mnou líbila. No jsme se teda v oku zase dál, můžeme říct. V příští epizodě teda se podíváme víc na nějaký ty elementály. Jestli prostě
a jak to vlastně funguje s tím, kdo na koho je efektivní. Takže předpokládám, že když se tady podívám teďko do bossů, by měl být, jo, tak jsou to tady ty bossíkové. A my bychom mohli, jo, takže na to budeme potřebovat vlastně jenom ty esence vždycky mít. Takže my potřebujeme prostě jako začít zabíjet elementální dinosaury a z nich získávat ty esence, ty kory a vykraftit si vždycky ty esence. Aspoň teďko víme, že těch esencí nám padne vždycky 10, jo. To super. Ty byly tady, že jo? Jo. Takže vždycky dostaneme za ten jeden kor 10 těch esencí. Dobře, dobrý vědět. A já teda bych to tady takhle dneska ukončil. Zkrátka vám všem děkuju za to, že mě sledujete. Doufám, že se vám ty videa líbí. Kdybyste měli nějaký tipy, triky, jak tady na ten mod a celkově prostě co a jak, tak nebojte napsat do komentářů. Já se budu těšit do příští epizody a díky moc, mějte se hezky a čau guys!